Zdarec, lidi, tady Valve a já vás vítám u 38. dílu z 5. série Minecraftu. Tak, stojím tady u tabule, ačkoliv jsem říkal, že už nebudu nic zapisovat, tak jedna věc. Vítek 007 psal, že bychom mohli udělat autobusové zastávky u každé vesnice a u hasičárny. A já jsem si řekl, že by ještě k tomu bylo dobré udělat depo. Takže to je jediné, co sem dopíšu. Takhle, já se tomu stejně neubráním, vy stejně budete psát, že jo? Co bych měl v budoucnu postavit, takže, ale prostě máme toho hodně, takže ideální by bylo autobusové zastávky, já si napíšu plus depo. Tak a pokud slyšíte, když píšu, že neslyšíte klávesnici, tak to je tím, že já jsem si sem dal na natáčení, teď používám klávesnici, kterou mám normálně k televizi a ona je nízkoprofilová a tichá, akorát jediný hlasitý je ten mezerník. Jinak jakoby to VASDčko, já to pak říkám ještě v Gotikovi, protože ten je točený dřív než tenhle díl Minecraftu, takže tam to taky ještě ukazuju. Každopádně dneska bychom měli dělat ty stáje a my jdeme na to. Já mám něco připraveného už nahoře. Tady dole jsem to teda vyzdil. Rovnou tady připravil jouru. Takže takhle to je tady udělaný. Plus tady jakoby vstup, kde bude to květinářství. Tady už mám připravený nějaký toto dřevo, tyto bloky a ze skla to bude. Tady budou dva bloky do vejšky a pak to bude kopírovat ty stěny, takže takhle bude vypadat naše květinářství, prostě tam budou ty plochy, teda podlaží. A já si pak musím najít na Vikině, jaký všechny kytičky se dají sehnat, jo? Protože bych pak chtěl sezbírat všechny kytky, které tak nějak jdou tady v Minecraftu. Tak. Takže to bude, to květinářství budeme stavět příště. Dneska budeme teda stavět nahoře to, tam mám stromy daný a zatím budeme stavět ty stáje. Tak, já tady mám materiálu dost, tady ty bloky nějaký si asi vezmem. Myš ještě asi uslyšíte. Já jsem si říkal, jak odstranit ten hluk, prostě to hučení. Teďkon pravděpodobně to hučení je slyšet furt. Já už jsem si přesunul počítač, bohužel si myslím, že se to úplně nepovedlo. Já jsem to možná udělal akorát horší. Počítač je přesunutý a mám ho teďkon za pravým monitorem. A prostě a jednoduše, pokud já si nepořídím Počkej, já jsem si přesunul postel, už dobrý. Pokud já si nepořídím zvukově odlučněnou skříň PCčkovou, tak to bude prostě furt takovejhle problém. Já totiž nerad používám Audacity. Já teďko nahrávám přes Shadowplay a mám to dohromady. Mám jak audio, tak video v jedné stopě. Pro mě je to jednodušší, já to i rychlejš pak můžu si stříhat a tak. I když já většinou moc nestříhám, ale to je jedno, když jsou střihy, tak prostě je to jednodušší. S tím Audacity šlo by to, dřív jsem tak točil, ale pak trefit ten začátek, to je takový na díl. Tam mám když tak ještě ty břízy. Každopádně, dneska to asi ještě bude hučet. Já jsem zkoušel ono totiž Audacity, respektive Shadowplay. Doufám, že tohle je vidět teďkon asi jo, když dám tady nastavení, tady to teďkon vidět není, ale ono by Shadowplay mělo umět nahrát to takovým způsobem, že nahraje video, jakoby hra, bude mít vlastní zvuk a pak by měla být druhá stopa s audiem, což jsem zkoušel, ale nevím, kam se ta stopa s audiem ukládá. Takže to bych možná ještě zkusil, protože potom v tom Audacity se dá ta stopa vyčistit od toho šumu. Každopádně to necháme teďkon bejt chvilku. Já si tady naberu pár materiálů a jdeme si udělat základ toho, základ těch stájí. Kam já je dám? Já jsem je chtěl švihnout sem dozadu. Tak to uděláme tak trošku. Raz, dva, tři, čtyři. Trošku si budeme hrát. Tak, takhle budou ty fochy. Tak a tady by se pak dalo, ještě dáme o jeden asi, jo. Krafták mám daleko, to je super, no. Každopádně to by bylo teda ohledně technických problémů, který aktuálně mám všechno. A ještě bych se chtěl zmínit o jedné věci. Nevím teď, kdo mi to, nevíčky, takhle to nechci, takhle to chci. Někdo mi psal ohledně
jedna třináctky, že si mám stáhnout ten pre-release. Jo, tak ten rovnou říkám, že stahovat nebudu, protože nehodlám riskovat poškození saveů. Neříkám, že by se poškodil určitě, ale je to furt pre-release, to znamená, že to není ofiko. A já si prostě a jednoduše počkám na ofiko verzi, protože nechci nic riskovat. Tak, já tady mezi tím dělám ty fochy. A myslím, že kolik? 4 takhle, no možná by to ještě šlo protáhnout. Tak, ještě co se týče toho zvuku, tak myš mám furt stejnou, takže ta slyšet bude. Tak, tohle by mohlo být takto. 5. A tady kdybych to udělal na 3, 4. Tady bych to chtěl udělat trošku jinak. Já si to ohraničím tím koblem. Tady by mohl být jakoby sklad. Že by to bylo vlastně až tady. A je to 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. A pak je toto. Jo, že by to bylo takhle do LK. A tady by se pak dalo obilí. Tak. S tím, že tady už se toho tolik nevejde. Takže by klidně stačilo to mít jenom takhle. Jo, to by šlo. A možná... Čekaj, já to tady takhle spojím. Tenhle strom půjde pryč, tutově. Tak, děkuji. Tak, já si teda asi jenom tady přesunu ten krafták blíž. Tak, takhle koblový to určitě 100% celý nebude, jo? Já jenom potřebuju trošičku. Tak. Nevím, jestli stačí 2, 4, 6, 7 fochů. Možná by se jich dalo udělat... Já zase chci i nějaký výběh pro ty koně. Takže bych to asi takhle nechal. Možná bych udělal ještě tady osmej. Akorát to mám dost na hraně. To se mi zase nelíbí. Já bych to možná posunul. Potřebuju to vůbec takhle to pustit. Nepotřebuju to takhle, že jo. To bude stačit, když to takhle o jeden zkrátím. Jo, to bude lepší. Takže tohle posuneme. Ten kobl bude takhle jenom dole, aby se to k tomu hodilo. Pak budu muset udělat fence. Tak. Takže to takhle nafrkáme nějakým způsobem. Tak. Já to budu chtít stejně, aby to bylo takový trošku prostorový potom, takže ono se to rozšíří. Tohle je docela to je v pohodě, to se tam bude vejít. Tak, tady je prostor dost, tady se dá nějak nahází to obilí, aby to trošku vypadalo. A nevím, jestli neudělat ještě tady jako nevím teď, jestli to celý zavírat. Jak udělat to celý zavření, nebo jenom takhle elkový. Každopádně, tohle bude tady, tohle bude tady. Tohle tady a tohle až na konci. Tak a nevím, jestli to udělat fakt jenom takhle. Teoreticky. Když tohle posunu a dám to prozatímně. Sem třeba. Tak. Bude to takový trošku atypický. Takhle. 2, 3, 4. Tady by mohly být. Jak to mám teda dlouhý? 4. 1, 2, 3, 4. Jasně. Takhle. Jo, že bych tady ještě pár jich takhle dal. A oni, jo, jsou napojený správně. Jo, to bude takhle asi dobrý. Tamhle vzadu, kdyby to bylo na středu,
Bylo by to lepší. Jo, já to udělám takhle. Tak, tamhle bude vchod. Tady bude vchod. To bude takhle. Tady to bude tři cestička. A tady bude dva. A přitom je to širší. Počkej. Počkej, počkej, počkej. Tak to dáme taky takhle tři. No, je to zaujímavý, ale nesedí to. Nějakým způsobem to vymyslet, aby to sedělo. Já tady dožeru melouny. Tak, tak, tak. A je to moc velký vzadu. To už by možná bylo jednodušší. Tohle to dá pryč. Tak. Jakoby... Moment, já tady udělám. Jo, to by možná šlo. Protože namnožení těch koní, aby to taky něco bylo. Takže to necháme takhle asi. Zatím dáme pryč. Aby se ty koně taky dali někde množit, tak tady vzadu. 1, 2, 3, 4. Tohle bych ještě posunul. Jo, uděláme tady prostě jednoduše vchod jenom tamhle vzadu. Bude to prozatímně asi na těch 10 koní. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, 10 koní bude bohatě stačit. Tolik jich stejně zatím ani jako neplánuju. Počkej, takhle. Nějaký ty styky. Pár branek se bude hodit. To by mohlo být. Takhle 10. Tady vzadu to bude. Já už nemám tyhle ty. Jo, mám. Takhle, takhle. Tady to bude širší. A tohle budou množící boxy. Jo. Který budou už jakoby takhle. Jo. To by mohlo být, to by mohlo být. S tím, že tohle bude tady. Tohle bude tady. Jo. A tady by mohl být teoreticky i průlez ven, ale nebudu ho tu dělat asi. Tak. Jo, to by asi bylo. Teď si uděláme, jo, takže branky mi zbyly. Branky mi zbyly. Tohle bude stačit, takhle velký ty stáje. Jo, jo, a tady bude i ta podlaha je dobrá, to jenom z toho uděláme. No, tebe odstraním ještě na chvilku, ať to tu zaroste. Z toho uděláme jenom lopatou tu cestu takhle. Jo, to bude fajn. A tady to necháme asi jako travnatý. To je dobrý. To je dobrý, to se mi líbí. No a teď to jdeme nadizajnovat. Ještě bych mohl, teoreticky. Jo, tady to je odskočený. To je... Počkej, já to možná udělám takhle. Že tady vzadu by přece jenom, a tady možná ten krafták takhle nechám. Ten se tady nestratí. A tady bude to obilí a tady bude množící jenom jedna. Protože tak často to stejně dělat nebudu, takže si myslím, že jo, takhle by to mohlo být. Jedna množící koje. Jo, jedna množící koje a vlastně vzadu sklad na obilí. Jo, das is good. Tak, a teďko, nějakým způsobem. Já jsem tady chtěl teda ještě udělat stěnu. Jo. Asi tady bude stěna. Já nevím, jestli to budu zadělávat dřevem. Jestli to zadělat dřevem nebo ne. Momentu. Každopádně. Takhle. Ještě by mohly být tyhle ty. A tady vzadu to nevychází. Tady vzadu to nevychází ovšem.
Jo, vychází. Takhle, když dám, tak to vyjde. Je to ob dva. Jo, to je dobrý. Tady dáme takhle, aby to jakoby kopírovalo tu cestu. To jde. Jop. Jo, tak ono to krásně vyjde. Tak. Akorát tady to je blbě, takže tebe musím posunout. Takhle. No, ono to uděláme jednoduše. Takhle. Takhle, takhle, takhle. Vzadu to vychází. Dobře, ten předek bude trošičku jiný, ale s tím se počítá. A nevím, jestli to tady rovnou takhle zadělat taky. Ne, to je blbý. To je blbý. Tady se totiž budou hodit. Já si udělám nový krafták prostě. Ne, neudělám, neudělám, ne. Nebudu dělat milion ty krafták. Já si prostě tenhle přesunu sem dopředu, protože uděláme nějaký schody. A teďko, budou lepší takhle. A nebo to budou lepší takhle. Ten na ten předek. Tak. Tady tu cestu můžu už udělat. Pěkně. Tak, tady udělám menší detail. Dobře, tu hlínu jsem úplně jakože 6 kousků odstranit nechtěl. Já jsem chtěl udělat jenom tohle, aby tam dole byl vidět ten šuter. Tak. Hladíka mám, nevadí. Tak. Děláme to jednoduše ty stáje, protože v jednoduchosti je síla. Akorát to taky půjde asi sem. Tohle tady nebude sedět, ale to nevadí. Já jsem si mohl vzít sklo, asi. Protože tam uděláme okýnka. Já vím, že dostáje zrovna v okna, ale jo, patřej, proč ne? Proč by tam nemohly být okna? To nebude určitě stačit? Ne, tutově nebude. A hlavně budu potřebovat víc toho. Okidoki, nebudeme. Tak, stejně ještě budu přidělávat. Tak. Teďkon totiž. Budu potřebovat toto zase. Vyženeme to takhle o dva. Tak, mě se mohl udělat timelapse, ale dneska nemáme nic jiného na plánu a to nechci úplně odbít. Možná až na střechu. Uvidíme. Každopádně jednoduchý dřevěný styl. S koblem, protože s koblem jsem takhle dlouho nepracoval v singlu. Jo, vlastně jo, v singlu. Tak, teď budu potřebovat toto a více a více. A o hodně více, takže ještě, že tady nějaký dřevo mám, možná to bude i stačit a nebudu muset kácet. Tak, fence ty půjdou sem. Takhle. Jo, akorát nevím teď, z čeho pak udělám střechu, ale napadá mě, že ji udělám asi ze stejného matroše, jako je násičárně, takže ty stone brick slaby. Protože to nebude muset být nějak extra. Ta špičatá ta střecha. Tak. Tady by to ani nemuselo být. To kamenný a asi nebude. Já tam dám. Tady dáme kobl. To je blbý. Jako ta stěna.
Bylo by fajn, kdyby tam byla čistá, ale to zase mi teď dělá bordel toto. A on to nebude tak hrozný, on to úplně nebude vidět. Hold zevnitř, jo, no. Teda, že bych to tady taky nějak odskočil. Ale to asi ne. Necháme to takhle. Akorát si skočím tady dolů pro sklo, který mám už udělaný. Tak, tady důle. Vezmu si takhle kousky. To bude stačit, ale on by stačil bohatě ten stack, protože já z toho stejně potřebuji udělat ty glass pane. Ty potvoráky. A teď přemýšlím, jak to udělat vysoký. Tak, no, to je skla. Až. Tady by se totiž hodilo udělat to. Jo, ale já nemám ty. Tady bych si žel. Já to tam jinak nedám. To budu muset udělat takhle. Já jsem přemýšlel, jestli to neudělat vysoký dva. Ale asi ne, asi to necháme takhle. Teď ty schody. A takhle by to mohlo být. S tím, že tady ještě dáme asi prkna. Takhle. Jo, to asi bude. Takhle to budou fochy, no. Jo, asi to udělám takhle. Ale musel bych dávat ty skla pořádně. Takovýmhle způsobem bych to mohl asi dodělat, co? Jenže tady ten předek se mi nějak extra nelíbí. Nebojte, máme silk touch. Jako byl by fajn, ale ono to nepůjde. No se to nenapojí totiž. Co to udělat celý takhle, bez toho skla? Co? Nebylo by to takhle lepší? Bez toho skla? Sakra. Akorát tady se vyplácám spoustu dřeva. Tak jo, co je lepší pro ty koně? Možná tohle bude asi lepší, ne? Než to sklo. Teď mám dilema. No to není špatný, ale to sklo taky má něco do sebe. Tak, momentum. Tam to jedno je položený špatně. Tak, teď baboráť, co je lepší? Dřevěné nebo skleněné? Víte co? Já to dám skleněný prozatím. A můžete psát do komentářů nebo vytvořím anketu. Asi jo, pokusím se vytvořit anketu, jestli to mám udělat skleněný nebo dřevěný, vyběhne vpravo nahoře, zkusíme tu YouTube anketu a ne na mý stránce, takže anketa bude tady u toho videa, přímo vpravo nahoře se objeví a můžete hlasovat. Já to zatím postavím takhle s tím sklem a pak se to může kdykoliv vyměnit. Každopádně si myslím, že teďkon tenhle ten zbytek plus střecha, nebo respektive celkově tuhle tu věc, tuhle ty stáje, takže to navrhnutí hrubý už máme a finish bych mohl udělat v timelapsu.
Tady to akorát uděláme trošičku jinak, ten zadek, ten ještě vyřešíme na kameru. Protože tady by mělo být určitě dřevo. Tady bude dřevo. A jak to bude vypadat zvenku? Jo, ale dáme ho asi i sem. A tady se dá prostě jednoduše takhle sklo přímo do toho. Ne, přímo do toho nemůže. Musí být tady. Tak to je blbý. Musí být vevnitř. Musí být vevnitř a to uděláme asi jednoduše takhle blokama. Asi jo, protože tady nahoru se pak dají takhle. Tento nonce, jo, tady vzadu, ten zadek se vyřeší takhle, no. Ten vyřešíme rovnou. Jo. Dobrý, takže já se jdu vyspat a jdeme to dodělat a rovnou to dodělám asi i s tou střechou. Jo, takže asi tak bych to viděl, protože už máme 26 minut, takže zbytek videa bude timelapse. Thank you.
Tak, myslím, že máme hotovo. Akorát tam ještě doděláme ty koně a to seno sem a ještě teda přesuneme ten kravťák. Páč. Ten už bude tady. Tak, nevím, jestli mám ještě přesouvat ty koně dneska. Protože už máme natočeno hodinku. Já už bych to rád zapíchnul. Tak, jenom ještě možná tady dáme. Jo, dáme takhle. Když už jsem sem dal ty schody, tak ať jsou využitý. Ale prosím tě. Takhle. No, to tady je teď otočkovaný dost, takže by to mohlo být cajků, ale Sichr je kulomet a kulometu je hodně nábojů, tím pádem já tady mám hodně torček. Tak, a někde tady mi se pak vlastně. Mám fence. Vlastně tady by. No, bezva. Tady bych potom mohl udělat ten výběh, který by byl plus minus. Tady. Tam mi rozhodně nebude stačit ty torče, teda respektive. Tak, až sem. Jo, to by mohlo. To ještě uděláme. Já jsem si ten kravťák dal zase dovnitř, že jo, nevadí. Dřevo už nemám, nevadí. Já jsem si chodil pro šutry dozadu a já je mám tady, ty vado. Tak, taky nevadí, dobře. Tak, potřebuju hodně fancy. To hodně rozhodně není tohle, ale dobře, no. Aspoň něco. Když tak to tady dodělám za kamerou, tohle to už. Tak. Někam. Já bych to udělal klidně ještě širší, delší, protože tady by to ještě takhle. Tady bych klidně mohl dát takhle troje. Jo, a tady by to vedlo ještě Bůh ví kam až dál, protože tady ta cesta. Ačky, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, dobrý. Tak, ještě potřebuju o jednu, to nevadí. Tady už se to bude trošičku zatáčet. Takhle pěkně, no to by mohlo. Kurník. Dobrý, to zaroste. Jo, takhle by to mohlo jít šikmo. Vidíme, jak to vyjde. Do prčic. Dobře, máme silk touch naštěstí. Tak. Ale kurňa. No, tady ho potřebuju taky. Jo, ta lopata je někdy moc rychlá a je to zbytečný. Tak, tady by to mělo být už takhle. Tak, tohle bude taky ještě pryč. A nebo to bude tady kopírovat takhle. Jo, to by mohlo. Akorát. Já tady ještě plánuju udělat i tu cestičku. Já tady nemám ty sleby, ale to nevadí. Tohle už si dodělám za kamerou asi, ale abyste věděli, jak to myslím. Tak potřebuju sebrat. Tady. Jsem věděl, že je tady mám. Tak, tu hlínu sem vrátíme nějakou. Tak. Tak, pěkně. A v dolů.
Aby se mi to vedlo dávat normálně. Tak, tady prostě dáme toto. S tím, že jsem tady chtěl udělat někde branku. A uděláme ji asi. Dívej se, prosím. Počkej, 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 abych to neměl se úplně blbě. Takhle. Tak. A tady jsem chtěl taky tři. Dobrý, tak to uděláme takhle zase. Tak. Takhle, jo, to bude. Kde jsou ty branky? Tady. Že tady by byla další branka. Pak by to tady takhle kopírovalo. Jo, to uděláme. Za kamerou, protože tohle budu muset skopat stejně. Jenom si tady vezmu s dovolením tuhle tu jednu fence a dám si ji sem kvůli torčce. Tady je prostě branka do toho výběhu budoucího. No a tady to si taky prostě tohleto udělám za kamerou. A bude to výjít jenom sem, nebo úplně až. Ne, to povede jenom na tuhle úroveň. Jenom sem. No, bez vady jsem si to zase rozbil. Nevadí, ještě, že máme ten silktáč. Tak. Tak, tady už to pak necháme. Jenom podsaď to bude prostě. Tady už nechám. Nechám tu trávu. Ono teoreticky bych to tady dělat ani nemusel, co? Ale ono to bude vypadat dobře. Super. Ale víte co? Já bych si měl pořídit silktačovou. Takhle. Lopatu. Možná. No. Já jsem říkal, že tohle udělám za kamerou, že jo? Tak tohle už si dodělám na video, když už. Tady se s tím stejně mažu. Doufám, že tu. Tak. Já jsou tu ještě. Já bych o ně nerad přišel, když už jsem si je teda nazbíral. Tak. Zase se nám stmívá, to je super. Tohle, no, ale víte co, už jsme tady. Hold, tohle bude, já nevím, jak zabral dlouho ten timelapse, jo, ale možná, že tohle bude i hodinový díl zase jednou po dlouhý době. Co, prosím? Jasně, ghost block. Tak. Eto. Eto by to. No, tak. Když už jsme v tom, tak já stejně rovnou nakopnu nějaký to dřevo. A uděláme si i ty fence, ať je to komplet. A rovnou ještě přetáhneme ty koně a bude to hotový a budu si ty stáje moc. Nebudu je moc odškrtnout, protože já tady nemám pro psy místo ještě. No, ale psy by tady mohli prostě jednoduše být v těch stájích, co? Když bych tady nahoře udělal ještě boudy nějakým způsobem. Asi ne, asi ne. Tak. Budu potřeba hodně styků. Ne, blbost. Takhle. Mám u sebe hromadu bordelů. Nic novýho. Něco přes tak by mohlo. A pan Creeper, já jdu spát asi. To bude bezpečnější.
Tak to ne, tak to. Ježíši Kriste. Pane Skeleton, táhněte. Tak. Tady to půjde takhle. Ty to půjdou pryč, ty torčky pak taky. To dřevo se bude hodit. Ne, že ne. Kráva, vykopeme všechno. To bychom taky pak někde mohli udělat nějaký tree farmy. Jo, já jsem se tady snažil, aby mi tady nerostly ty cripple stromy a oni tu furt rostou. Tak. A je to. Je to komplet hotový. Jenom si teda tady někde ještě pak osvětlím, to osvětlím si sám za kamerou v noci. Každopádně stáje jsou finish. Já od sebe mám fakt bordel. To nevadí. Oh, pop, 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 pop. Oh, jo. To sklo si vezmu, to shodíme dolů, stejně půjdu pro ty koně ještě. Šup, šup, šup. A sakírku si s dovolením nechám. Tak. Jop. A rovnou přesuneme i oslíka. Tak jo. Aspoň to tady máme pěkně spojený. Tady to vede pěkně sem. No jo, to je pajádička už. Tak a odvedeme je najednou. Když bude tady, když... A, tady něco umřelo. Jo, jasně, oni se tady totiž hoši naspavnovali, páč to tady není osvětlený. Příště to tady doděláme. Tak, hoši. Já doufám. Jasně, máme tu. Jo, Ender Chesta se hodí, výbavěnost je dobrá. Tak, hoši, ale. Ty. Jo, počkej, ty ne. Na tobě pojedu. Ty a ty. Tak, chlapci a děvčata. Výborně. Jdeme nahoru. Šupajdíme. Tak, to je vončo. Víte co? Pojďte do výběhu. Jo. Ty stromy jsem měl nejdřív skácet, ale to nevadí. Tak. Já tady potřebuji projít, prosím. Tak, davaj. Šup, šup, šup. Nasedni, tebe si. Ne. Tak, pojď sem. Tak. Super. Zaparkujeme oslíka. Pojď hned sem. Tady někoho máme. A zaparkujeme i toho mýho koníka, tyhle dva necháme venku, když nemají sedla. Tak, ať to je tady trošičku obsazený. Super. Stáje máme hotový, dokonce i funkční. Já si myslím, že super. Takže ode mě to bude pro dnešek všechno. Konečně. A no, ta klávesnice, kterou momentálně používám, ta, ona je bezdrátová a to mi vadí, takže to budu muset taky nějak vyřešit. Problém je, že jak na tu zvukově izolovanou bednu na PC, tak na tu klávesnici momentálně nejsou dengí, nejsou prašule, takže než to úplně všechno vychytám zase, jako to bylo,
dřív, jako to bylo hezký to, potichu a všechno v cajku, tak to bude chvíli trvat. Každopádně ode mě je to pro dnešek všechno, doufám, že se vám dnešní díl líbil a uvidíme se u příštího a přes příští bude safe. No, v příštím díle bychom měli teda udělat to květinářství a ještě potom bychom mohli udělat nějaký to místo pro psy a tím potom budeme mít splněnou jednu tabulku. Takže já vám díky za zhlédnutí, čusbus a čáko bágo u příštích videí.